Zdraví vás Maldru, dalšího pokračování Rage 2. V dnešním díle se budeme podívat na doktora Kvasira. Tohle jsem zrovna nechtěl. A myslím, že mi to snad nějak neublížilo. Cápěk je někde až tady dole v regionu Secretu Wetlands, takže my se dneska vydáme tam. Zdá se, že to bude asi trošičku delší cestička. Tak to zkusíme jumpem. No, dejme tomu. No, koukám, že jsme se dostali na main road, která je docela rozježděná, to znamená, že je dost pravděpodobný srazit se tady s konvojem. Stejně jako v Mad Maxovi, cesty konvojů byly víceméně o dost širší a rozježděný, takže podle toho jste mohli poznat, kudy jezdí. Ale pokud si pořídíte talent, tak vlastně zjistíte, kde přesně se nacházejí. Tak, máme tady nový objektiv. Zjistit, kde frajer je. A koukám, že močály moc nesvědčí naší bugince. Swamp City. Let's see if I can find anything about Dr. Kvasir here. Initiated. Tak se tu malinko porozhlídneme, co pak tady vlastně máme či nemáme. Nějaký datapedy a podobně. Úkoly. Jasně, že tu jsou. I'm just an old vet who keeps an eye out for the people of Laguni. Been living here a good long time now, and I know just about everyone. Do you know anything about a Dr. Kvasir? Scientist, real old? Haven't heard that name since just after the war. He moved into the deep secreto, and then went completely off the radar. Nobody's seen him since. Anything else you can tell me? Well, the area around his base is usually awful quiet, on account of the heavy old security. But lately, there's been a whole lot of noise coming from that part of the wetland. Okay, I'm gonna check it out. Okay, takže doktora Kvasira viděli ještě někdy před válkou. Potom se zdekoval kamsi do nějaký tajný oblasti nebo odlehlý oblasti Wetlandu a zmizel jim nakonec z radaru. Úplně. Job board. Pobereme nějaký zakázky a porozhlédneme se tu. Máme tady vznášedla na bodu, což si myslím, že je docela cool. Blá, blá, blá. New object, locate and eliminate targets, cože? Jak mi to tady škaredě naskákalo. Starý maršálův friend. A tady máme najít doktora Kvasira. OK. To by nemělo být složitý. Ale mapa se nám začíná plnit a Já tak nějak nevím kam dřív. Tady nějaký fešák se předvádí s hořící tyčkou. OK. Je to aspoň polikač ohně? Spolkne to? Ne. Je to jenom nějaký místní plivač ohně. Dobře, co pak máme tady? Úplně kulový, tady taky nic. Nějaký datapad, víte jak, to by se celkem hodilo.
Já, tady je jeden hezky schovaný. No a co pak ty jsi za vendora? No, klasika Weapon Core prodává nanotrit boostery 10x a každý stojí liter. Ale tohle je důležitý, Ability Infusion plus tyhle ty infuze, no. Popravdě zase ty slevy 40%, co nám nabízí tady ta frajerka. Popravdě jako... Tady mě to dává 20% víc prachu, když prodávám itemy, to je hezký, ale tady je discount ve všech storech o 20%. Což si myslím, že je docela cool. Že z 2000 bychom zaplatili mnohem, mnohem méně. Tak, tohle někam vede, nebo ne? Wow, kde si tady vzala frajerka? Předtím tady nikdo nebyl. No nic, víc datapadů tady asi nezískám. No, i když člověk neví, možná jo. Dobře, tady si to týpci rozdávají pěkně na férovku. No a jinak jsem tady nic kloudného asi nenašel. Krom toho. Že tady jsou nějaký opravdu fešný, ale fešný monster traky. Který jsou mnohem přívětivější na to, abych s nima mohl lítat tady v těch močálech. Takže, já si označím doktora Kvasira, který je někde tímhle směrem. Ekopod Wetlands. Aha. Ekopody jsou dobrý v tom, že se tam nacházejí tři Ark chesty. Někde. A to prostě chcete, že jo? Akorát nevíte, kde jsou. Můžou být schovaný kdekoliv. Tady v té trávě a já nevím, kde ještě. A já ještě nemám ty suprový skoky vlastně, že jo? Tak bych se mohl podívat, jestli už to náhodou nebudu moc dělat. Ano, můžu za 5 kilo, boom. A teď teprve uvidíte ten mocný jump. Třeba tamhle. A to jsem ještě neletěl úplně tak jako... Oho. A dokonce jsem sklouznul. Nemá mě to rádo. No, oni většinou ty Ark chesty jsou dobře schovaný. Jo, tady máme jednu. Life Gland, no nádhera. To se celkem hodí. Já si nemyslím, že to bude někde takhle nahoře. No to většinou musí být dostupný, že jo, protože... Protože ne každý má hnedka ze začátku nějaký extra jumpy a tak podobně, takže... hele mese, tady je schovaná další. Výborně, nanotrite boostery, 3x. A kde by mohla být ta poslední? Támhle naproti, to vypadá, že by snad i... Kdyby to snad i mohlo být, ale... Já se tam prvně potřebuju nějak proskákat, že jo? Ne, tak tady to stopro není.
A ani nebude. Bude někde dole. Takhle ze zhora to je vidět. Popravdě moc ne. Jsem použil ten skok a zachránilo mě to. Ještě jedna. A už ji vidím. Neuronic Interface. Výborně, to je přesně to, co jsem potřeboval. Ale to mám dvě části ze tří, abych si třeba mohl boostnout životy. Tak, kdeže máme doktora Kvasira? Tamhle. Vememe to vodou. To bude asi úplně nejjednodušší. Za předpokladu, že... to bude sízný. Ohohohoho, to se mi nelíbí. A oni mě sejmuli. No jo no, oni tyhle ty buginy asi moc nevydržej. Dobře, jako pod Wetlands. Pokus číslo 2. Dostat se za doktorem. Jako nitro je tady opravdu hustý, o tom žádná. Vezmeme to možná vodou. Tady to smrdí nějakou sentry. Jo jo. To byl možná ten problém. Už po mně střílej, to se mi nelíbí. Ne, špatně, špatně, špatně. Ještě to můžu vzít tady. Tady už to vypadá nadějně, zdá se. Jo jo, je to tak. Konečná, tam už bych se asi neměl moc spát. Máme najít teda doktora Kvasira v Secretu Wetlands. A sakra, tady máme, koukám, nějaký fešáky. Tak jo, jdem se zapojit do bitvy. Oni tady atakujou ty věže, to se mi nelíbí. A nebo ty věže, koukám, atakujou je. Ta jedna zaměřuje mě, a. Čím víc těch věží osvobodíme od jejich palby, tím asi líp. Protože oni pak budou moct zaměřovat nepřátelé. A pokosí ten zbytek, že jo. Hotovo pořešeno, zdá se. Ukaž, ukaž lavinku, to je ono. I came looking for a Dr. Kvasir here. I see. Uniform is wartime issue.
modified for use in Copod fortification? Vineland, no? Then you must be. Yes. Second generation Archist. How fascinating. Vineland, yeah. I'm pretty much what's left of it. You check out. Hold on, and I will let you in. Pěkné. Hurá do Kvasirovy laboratoře. Welcome, Ranger. Welcome. It's been too long since I played host to one of your kind. Ježíš, na čem to jede? Na jakém hnusákovi? Genius scientist with a shifty past. Original Archist, pre-Apophis. They said he worked for the authority and helped create their mutant soldiers. Then he turned on his masters, joined the cause, fought alongside my folks in the authority war. Not sure how I feel about mad scientists at this point, but I do need his help. It's an impressive setup, Dr. Kvasir. Kvasir, yes, my lab suffices. Legs. My research used to be more mechanically inclined, but over time the machines, it turns out, fail. I prefer to rely now on genetically engineered solutions. Simply because they can heal. Makes sense, I guess. I hope you don't mind, Walker, yes? I put your scan through my ARC mainframe. I know you now. Your parents, such a tragedy when they were lost. But Arvina proudly took you in, no? She did. As if I was her own. But they killed her. They destroyed everything I ever knew. Dead? Oh no. She was formidable. I was always hoping to. But alas, no. It was a massacre. An unstoppable force. Mutants, a new kind of creature. All tech and armor and guns and huge. Taller than any building. And they were led by a man, General Martin Cross. Oh, he is back then. It was to be expected. Him and his lapdog scientist, Dr. Bendros, were always hard at work on their longevity project. But you see, for that problem, I just might have some solutions. Solutions? I've got one for you. Project Dagger. Ah, you know. Yes, of course you do. Prowley must have told you already. It will be easy for me to do my part. The project was always equal parts action and science. Come back in about 6 years or so. Then I will have concocted the nanotrite reprogramming agent, or serum, as I prefer to call it. Whoa, did you say 6 years? Yes, thereabouts. The science cannot be rushed. Yes, it can, with better computing power. But alas, my lab is old and tired. Only the elusive Eco-15 still in orbit could provide the computing power to speed up this process. The Eco-Pod still in orbit? Been hearing about that since I was a kid. Yes, it was a miscalculation. It remained on the firmament as the others came tumbling down. If Eco 15 was to be forced down, I could tap into the processing power of that ancient supercomputer. Think of it, to siphon that brute computing force into my poor old laboratory. Is there any way to force it down? Yes. It can be done from the Eden Space Center. Then I'll do it.
Yes. Wait a minute. You knew I was going to volunteer to do it, right? Yes. Jak jinak? Máme dosáhnout Space Center Eden. Nanotrite strains can grant. Yes. What? Oh, yes, I gotta head out. Takže zpátky do výtahu a jdeme tam. Musíme z oběžné dráhy sníst nějaký ekopod. A ten příkaz můžeme poslat právě z toho Edenu. Tak, a kde pak to má být? Jo, až tady jo. Ohohohoho, to je hezký. V tom případě se potřebuji co nejrychleji dostat do toho města. Ale to bylo zase moc vysoko. Už by mohl jít fast travel, jop. Sedneme teda do našeho stroje a musíme se tam dostat po zemi. Jinak to nevidím, jinak to nebude. Bacha na ty slidy, to je nebezpečný. Trader roaming, jasný. Občas vám jezdí po silnici takovýhle vozítka, to jsou tradeři, u kterých můžete okamžitě nakoupit cokoliv potřebného. That's a bandit post. Bandit post, jasný. Když prostě cestou narazíme na ty otazníky. Tak se nám to odkryje a zjistíme, co se tam nachází, jestli banditkem, zátaras, nebo tam máme někoho sejmout a podobně. Heleme se. To je docela pěkný, ale momentálně ne, díky. Zrovna se s konvojem nahánět nechci. Satelitní centrum, jsme tady. Destination reached. Good luck out there. Dobře, jsou tady 4 storage, 2 datapady. Tak, teď je tady frajer, musím všechny vyřezat. Jo, tady je někde ten frajer s těma granátama, toho musím zlikvidovat hodně brzo, jinak mi tady bude dělat... Ohoho, rychle, infuze. Jinak mi tady bude dělat docela bordel. Raketa. Ten raketák musí zařvat. Kde ho mám? Támhle je. S bohem. Tak, máme tady hromadu všeho možného.
Hlavička. O tyhle šmejdy je postaráno, ještě je tady něco vzadu. No a vypadá to, že konečně klid. To je to, co jsme potřebovali. No a teď už se jenom podívat po těch storagech a datapedech. No a jestli teď slyšíte ten zvuk, tak se jedná tady o tohle. To jsou spiderony. A vy vždycky, když někam narazíte na toho spiderona, tak ho potřebujete zničit. A musíte jednat rychle. Jak mě na něj zamíříte, on detekuje hrozbu a pokusí se uletět. Tak, dron je dole. My pobereme nějaký ty feltrity. Samozřejmě se tu ještě porozhlídnu, jestli tady nejsou nějaký ty dobrůdky, bedínky a tak dál. Samozřejmě se tady můžou nacházet. A bez tak se tady i nacházejí. Co tady nahoře? Jenom obyč bedny se zásobama i tak. No, v tom případě asi vlezeme dovnitř. Pač s největší pravděpodobností tady nic nenajdu. A hele mese. Tak přece jenom, jedna je tady nahoře. Doctor, I made it to the space center. It's in ruins and, like you said, overrun by thugs. It should pose no problem to you. And as for Eden, well, it was built to withstand anything. Let us get you proper access. Press palm to hand scan in the reception desk. Dobře, dostaneme speciální přístup do naší rukavice, díky který budeme moct odevřít asi cokoliv. Tak jo, tady to máme. Hand scanner. Wow, look at that. Excellent. Now allow me to give you full access. Hey doc, better hurry up. Road goons caught the scent. Wait and hold. I have it almost. Takže dobře, frajeři přišli. Aha, docela dostávám, to se mi nelíbí. Trošku se pohýlovat. Kde pak jsou? Asi nahoře nade mnou, zdá se. A už skáčou dolů. Zase tady nějaký raketomečík. To se mi nelíbí. Ty opravdu nemám rád. Ten je někde tady nahoře. Já ho furt nevidím. Asi tamhle. Jo. Helma pryč a teď mu dát jen ten headshot. A je klid. Dobrá, pokračujeme dál. President Walker jsem, jo. To jsou věci. Tak, jako prezident Walker se teďka asi dostanu úplně všude. Pobrat nějaký feltrity. A lisk to tam. Můžeme pokračovat.
Akorát já se tady ještě malinko porozhlídnu, jestli se tady nenachází nějaký dobrutky. Třeba nějaká skrytá čestka, ale zatím asi nic. Jak jsme na tom, kolik jich vlastně potřebujeme? 3 storage a 2 datapady. Tady si dávaj pěstní souboje. Tak jsem vás trošku přerušil. Už mě s těma granátama štve docela. Tak, doléčit se, to je ono. Tak, není tady něco, čím bych se mohl dohýlovat? Nějaká filtrit bedínka nebo něco takového. Granáty. Tady je filtrit bedna, hurá, už jsme na tom docela dobře zase. A chce to prostě víc upgradeů, no. Budeme potom farmit nějaký ty kempy a podobně, protože ta výdrž je fakt bídná a... Je to potřeba. No, já se tady chci hlavně porozhlídnout po těch stolech, jestli se tady nenachází nějaký datapad. Ale zatím tady fakt žádný nevidím. Ammunition vždycky se hodí. Tak, tady zajdem dolů. Vida, vida, jeden z těch datapadů máme pěkně dole. A bedínka je tady taky s feltritem, super. Takže můžeme v klidu hore. Takže těmhle jsme natrhli. Celkem slušně, ani nevěděli, co se děje. Dynamit. No, to jsou spíš jenom explozivní součástky. To ani vyloženě dynamit, že by ho mohl házet. A vyhodit s ním do vzduchu nějaký věci, bohužel, od toho tu máme granáty, který právě z těchto těch komponent můžeme poskládat, by the way. Tak, toto poberem a... Co pak máme tady? Jednu schovanou bedínku. Moc pěkně schovanou. To už máme 3 ze 4. Dobrá, cápci jsou dole. Jsou fakt otravný s těma granátama. Ale co se dá dělat?
Boom. To je ono. No ještě se tady trošku porozhlídnu, protože by tady klidně mohl být nějaký ten datapad. Nebo schovaná bedínka, ale zdá se, že nic. Tak alespoň pobereme junk. Dobře, nikdo tady. Žádného nepřítele nevidím. Zatím. Access denied. Někdo se někam snaží dostat, ale. Copak. A nedaří se mu. Hezky schovaná bedínka. 4 ze 4 a ještě mi chybí teda jeden ten datapad, no. Tak, tady máte dárečky, neřádi. Dva jsou dole. Taky umí házet granáty, zdá se. Hodíme tam jednu infuzi. Tohle se mi nelíbí, dostávám docela čouda. Na ten hard při těch hodně animacích už je to docela. Už je to docela ostrý. Tak, dej mi to, to je ono. Tyhle skoky jsou naprosto super. Ale to bylo úplně promarněný. Pálkař, no jo. Ale mrcha s broxnou taky není zrovna příjemná. No, tak zdá se, že máme hotovo, že jsem eliminoval všechny hrozby, které tady byly. Jakože to byl docela průšvih. Tak, ještě se tady teda jednou porozhlídnu pořádně, jestli tady nemáme něco, co můžu vzít, jakože ano. Náboje. Tady je nějaká skrytá místnost, hop, nic. Tamhle naproti to vypadá úplně stejně. Tak se sem zaběhne mrknout. Hop, nic. V tom případě jump down a uvidíme, no. Made it, Doc. Excellent. Now, look for the central computer. You will initiate the recall procedure for Eco 15. Still in orbit. Jo, tak tohle je to centrum. Já si tady jenom porozhlídnu ještě po stolech, zase tady nějaký ten datapad neválí na jednom z nich. Což by bylo celkem reálný, akorát ty stoly svítí pomalu stejně jak ty datapady, takže
Ah, tady je. Nádhera. Máme je všecky, takže v klídečku můžeme přivolat. Nevím, nebo něco odevřít, to je jedno. No, tohle je asi ono. Koukám, odlamuje se z ní nějaký části, to je nejspíš nějaký hologram simulace, či já nevím. A tamhle to letí. Tamhle to letí. A sakra, to je mi pořádnej macek. Bez incidentu, jo. Aha. Já si myslím, že ty ochranné štíty tady měly být nahozený. Půlka je tady toho zničená. Discover Eco 15. Jdem teda dovnitř. Klasika, výtah. Here we are. You have found it. Turn it on and let me handle the rest. That big supercomputer will soon be dancing to Kvasir's tune. It's all powered up. Everything seems to be in working order. Fantastic. The Dagger project will now... I am getting a reading from outside the Ecopod. You have Authority battle mutants homing in your location. I'll take care of them. Dobře, takže nějací mutanti z Authority, nebo... Možná ne mutanti, ale Autorita. Nás přišla navštívit, tudíž... Musíme se o ně postarat. Jo, a zní to jako mutanti, takže OK. Brokovnice a jdeme na ně, na ten řády. Ono do pítle. Ohohohoho. Tohle může bolet. Já se potřebuji zbavit tamhle těch neřádů. Tak to už bolelo. Aha, tohle bude to řešení. Tak jo. Myslím, že je na čase si s něma teda zatancovat tady. Fajn. Ohohoho, dobře, fešák je naštvaný. Tak tohle se mi nelíbí vůbec. Dobře, Crusher. Ale no tak. Já nemám healthy, jo. Tak je budu muset nějak získat. Tohle je docela průšvih. Zkusíme dát íčko a nějaký ty health infuze si nakraftit. Koukám, že nějaký komponenty jsou. Hnedka tam do sebe něco lísknem. Tak sakru. Ty mutanti mě tady fakt vysírají, popravdě. A docela slušně. Ty kráso, jeden health. Snad už budeme mít trošku klid. My jsme si tady mohli zatancovat společně.
dobře, to by bylo. Jovaj, trefil mě neřád. Ještě, že mám ten dálkovej skok. Celkem důležitá věc. Kde pak to máš? Tady to je. Vedle. Super mutantí zmetek. Tak, teď už můžu vyloženě do něj, zdá se. Protože přišel o ten svůj pancíř na hlavě. Tak mu ten škopek můžeme totálně rozstřílet. To by bylo docela fajn, kdyby mě sejmul tou poslední střelou. A získali jsme Neuronic Interface. Right. So now you're gonna get to finishing up your part of Dagger. Yes, indeed. With this setup, it will be a breeze. Plus, I will have ample time to prepare other feats of science which will be beneficial to you. Like? Different projects of a scientific nature, all of which will help you get stronger and tougher, and ultimately be able to, how you say, kick the authorities' butt. Sounds good to me. Výborně, odevřel se mi poslední projekt u doktora Kvasira. Haleluja. Můžeme níst o dost víc health infusionů. 6 místo 4, akorát nemám zubatý količka na to, takže jak říkám, budeme muset hold farmit. Aby jsme se mohli trošičku naupgradit. Mission complete. Teďka, když vlezeme do logu, tak mi to tady píše, že musím dosáhnout 5. levelu za každou tu frakci, abych mohl vůbec něco. Tak jo. Já si myslím, že pro dnešní díl to utneme. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Rage 2 se budu těšit. Čau.